panelistům za příspěvky, teď by bylo slovo nejspíš asi jednotně stanovit, když jsem se vzdávnul k těm příspěvkům, které se vztahovaly k analýze. Posléze příspěvkům panelistům čas na reakci a posléze bude debata s vámi všemi, co jste dnes přítomní. Děkuji panelistům. Zkusím zase být zručnější k tomu, co tady bylo řečeno. Mě samozřejmě napadá celá řada dalších úvah, které na to navazují, nebo které trochu zvláště s Tomášem tom polemizovali, ale spíš jenom tak telegraficky, abych začal asi tady Honzou. Já si myslím, že přeci jenom mezi tím pravicovým konzervatismem počátku 90. let a tím dnešním pravicovým konzervatismem je tolik rozdílů, že bych tam neviděl kontinuitu. Kdybych si třeba vzal myšlení jako dvou klíčových představitelů tohoto směru, třeba Václava Bendy a Václava Klause, tak oni mají mnoha jiná východiska. Já bych řekl, že ten Václav Benda nebo lidi jako Rudolf Kučera z okruhu prostě toho časopisu Střední Evropa, tak oni byli jako především germanofilové, prostě milovali tu aristokracii, tu starou monarchii, samozřejmě tu katolickou církev a prostě nenáviděli první republiku, český nacionalismus a tak dále. A ten Václav Klaus je přece jenom tak trošku, bych řekl, víc směrem té tradici, dejme tomu nejedlovsko-jiráskovské, že prostě on jako jemu především jde o ten český národní stát, on prostě se nebojí jako toho dát najevo třeba i určitou jako rusofílii, zatímco prostě pro Václava Bendu prostě to Rusko to byl ten zlý oper, takže když Klaus může dostat nějaký čestný doktorát od univerzity z Ruska, tak mu to samozřejmě nevadí, nebo když že jo, Lukoil nebo Gazprom prostě zasponzoruje nějakou jeho knížku. Že asi bych řekl, že u toho Klause je cítit přece jenom větší pragmatismus, že možná na takovýto program jako takového toho, jako řekněme, populistického nacionalismu nebo takového toho jako trošku jako sociálního nacionalismu jako asi získá přece jenom víc oveček, než prostě získali ty malý kruhy těch jako ultrakonzervativních disidentů prostě kolem té třeba střední Evropy. Pak si tam zmínil tu globalizaci. Je potřeba zdůraznit, že vlastně počátkem 90. let se samozřejmě prakticky nemluvilo o návratu ke kapitalismu. Jo, tam Klausovi se podařila ta geniální klička, že prostě místo kapitalismu razil tržní hospodářství a pouze tak třeba v tom roce 91-92, kdy obrovský síla ta hegemonie té pravice, tak někteří novináři si jako tak laškovali, že říkali, jo, musíme říct jako otevřeně, budujeme kapitalismus, ale jako moc se to neprosadilo. Ostatně ODS té době nikdy nepoužívala ve své programatice prostě pojem kapitalismus, to bylo jenom tržní hospodářství. A ten pojem kapitalismus si myslím do českého myšlení začal se víc prosazovat až v souvislosti s tou současnou hospodářskou krizí. Jo? Pojem globalizace, ten se objevuje v českých médiích až vlastně tak od roku 98-99 v souvislosti s tou bitvou v Seattlu, že jo, kdy vlastně ty první alter globalistické organizace úspěšně zablokovaly to setkání Světové banky a pak samozřejmě byl nejvíc používaný v době, kdy bylo pražské zasedání, že jo, Mezinárodního měnového fondu, nebo to zasedání, že jo, v Janově, a případně, když probíhaly ty alter globalizační fóra. A dneska bych řekl, že ten pojem globalizace je zase už poměrně na ústupu, že prostě aspoň v těch mainstreamových médiích jako zažíval skutečně ten svůj vrchol, to bylo módní slovo, tak na tom přelomu tisíciletí. A že vlastně někdo by mohl taky říct, že ten pojem globalizace, že byl takovou jako zástěrkou, jak vlastně nám zamezit tomu, abychom mluvili o kapitalismu, že nejdřív to bylo tržní hospodářství, pak globalizace, a že možná dneska, když už konečně můžeme hovořit o kapitalismu, tak to levici poskytuje určitý potenciál. K tomu se váže ta moje třetí úvaha, to jsem nezmínil v tom úvodu, ale tady to víckrát zaznělo, co já si také v té práci snažím dost jako
tematizovat, reflektovat, je to, co nazýváme dějiny pojmu. Takže myslím, že české sociální vědy dost často vnímají prostě pojem, aniž by nějaký pojem, dejme tomu třeba svoboda, aniž by prostě se zamysleli, že ten pojem se, dejme tomu, od určité doby teprve objevuje, nebo třeba pojem demokracie, proměňuje se jeho význam, že jo, třeba z hlediska pojmu svoboda, to někdo nedávno celkem hezky na deníku Referendum analyzoval, že vlastně pojem svoboda po roce 45 byl spíš vnímán jako národní svoboda, zatímco po roce 89 ten pojem svoboda získal jako jinou konotaci, pořád byl vnímán jako pozitivně konotovaný, ale byl spíš vnímán jako ta individualistická svoboda, prostě svoboda podnikání, svoboda slova, ale svoboda jako jedince. A takže jako tam je ta i určitá moje ambice se vlastně podívat na dějiny pojmu, nebo jak tady Tomáš Samek, že ho zmínil, vlastně to označování toho meziválečného období, protože když chceme něco nějakým způsobem buď to odsoudit, nebo naopak vyzvednout, tak samozřejmě začneme tím, že proto vymyslíme jméno. No to je obvyklá, že jo, diskurzivní strategie, prostě pokud chceme první republiku odsoudit, tak řekneme, buržoázní republika. Tento pojem samozřejmě implikuje, že tam vládla buržoázie a nikoli lid, případně buržoázní diktatura, vyslovení, nebo pojem předmnichovská republika, to zase implikuje, že když ta republika skončila tak neslavně v Mnichovu, takže asi ani sama o sobě nemohla za moc stát, když měla ten neslavný konec. A podobně zase v současné době, když nazýváme první republika, tak pojem první, že to v sobě nese pozitivní konotaci, nebo Masarykovská, zase Masaryk jako uznávaná osobnost, tak to v sobě zase prostě nese pozitivní konotaci toho pojmu. Tak poslední dvě věci k tomu, co říkal Tomáš, tak tomu přiznání té ideologické pozice. Já jsem nad tím samozřejmě dost váhal, jako jestli říct, že dejme tomu, já bych to formuloval tak, že samozřejmě moje pozice je, dejme tomu, snad možné ji označit za demokraticky socialistickou, a že prostě tenhle diskurs v těch 90. letech neměl žádný médium, který by ho nosil. Prostě ten diskurs v těch 90. letech, ten diskurs, třeba, který byl tak silný v roce 68, tak prostě tehdy se neprosadil. Jo, dneska, to je odlišná situace dneska. Dneska máme prostě deník Referendum a Britské listy a máme třeba A2 a možná i trochu Literární noviny, a prostě, ale je tady pro lidi mého smýšlení jaksi nějaká mediální krajina, o kterou se můžeme opřít, samozřejmě, když třeba, dejme tomu, může i působit jako určité ghetto, ve kterém se sice cítíme jako hezky, ale je těžké z něj skrze jeho hradby jako oslovit veřejnost, ale to tady v těch 90. letech nebylo. Prostě v 90. letech jako velmi záhy se vyprofiloval prostě ten jako nostalgický komunistický diskurs, kdy prostě jako šlo o to jako bránit tu minulost, a nebo kdy se profiloval ten diskurs, který byl, dejme tomu, jenom takový jako lehce sociálně liberální, jak třeba vidíme v 90. letech psaní časopisu Listy, což časopis Listy byl jako jediný takový jako médium, které nebylo na jedné straně jako stigmatizováno, marginalizováno, jako prostě něco jako komunistického, a na druhé straně prostě jako dejme tomu se pokoušelo o určitou takovou jako jemnou kritiku. Ale prostě ti autoři, kteří by dejme tomu odpovídali mně, jako byli třeba tehdy publikující, že Zdeněk Mlynář nebo Ivan Cviták, Egon Bondy, tak prostě to byli autoři, kteří zažili, že jo, marginalizovanost, a který tam jsme viděli, že vlastně v 90. letech jim v roce 90. jim ještě třeba dávali slovo Lidové noviny nebo Mladá fronta, ale jakmile prostě jako kvákli o tom, že ten kapitalismus, to se jim jako nelíbí, tak byli jako nemilosrdně odstřiženi a jako tehdy nedokázali na rozdíl od současné doby jaksi dát dohromady nějakou ucelenou platformu, a jako byl to ten hlas prostě, který tam zazníval jako hrozně okrajově, jo, a díky tomu jsem vlastně nemohl říct kvůli jeho okrajovosti, že jako tohle se mně líbí, prostě to je moje pozice, a takže jako já bych ale asi mohl a možná i měl konstatovat, že teda prostě zde stojím a nemohu jinak, jo, a že jaksi prostě čtenář buď to koupí, nebo to má nechat být. Tak to by bylo asi všechno. Přeji se vám hezký večer.
se panelista ještě vyjádřit? Děkuji. Dobře, takže dokoliv máte dotazy nebo kritické připomínky, asi bych to udělal tak, že bychom vždycky vzali tak 2-3 dotazy, ať se pak odpovídá uceleně, protože mám dojem, že to zvyšuje dynamiku diskuze. A zároveň bych ještě poprosila ty, kteří tak ještě neučinili, někde mezi vámi koluje podpisový ARK, který je potřeba vykázat tady účast pro nadaci Rozy Luxemburku, a takže kdo se ještě nepodepsal, prosím vás, pojďte tak hodný a podepište, kolega. Kdo se třeba bojí z prozrazení, tak my aspoň potřebujeme různé rukopisy a různé tušky, tak si vymyslete nějaké jméno, adresu, samozřejmě nějaké, které nezní provokativně, jako nepodepisovat se, jako třeba Ernest Luči Guevara, ale jako opravdu budeme rádi, když shromáždíme kvůli našemu vyhodnocování ten odpovídající počet podpisů. Nejít v době té konjunktury a budování sociálního státu a potom ten západ po tom neoliberálním zvratu. Takže třeba tak. Sociální demokracie západní. Jo, jako by tam sociální demokracie nebyla. Jo, vidíme to třeba skvěle na těch rozhovorech s Tomášem Ješkem, budování socialismu v Čechách, kdy on prostě obhajuje ten jako liberální kapitalismus a říká, že dám hlavu na špalek, že prostě se jednou bude hovořit o českém hospodářském zázraku, tak jako se hovoří prostě o Erhardově a Adenaurově hospodářském zázraku v Německu, jo. Ale už jako neříká, že prostě, ale Konrad Adenauer a Erhard hovořili o sociálně tržním hospodářství, že to nebyli žádní liberálové. A stejně tak, když mluví o Rakousku, říká zase, jako já jsem snil o tom, aby to u nás bylo jako v Rakousku, prostě pěkně natřený bílý ploty, prostě všechno krásně upravený, prostě ani jako smetíčko na zemi. A to je přesně prostě, jakou společnost vytvoří kapitalismus, protože kapitalismus je prostě přesně systém napasovaný na člověka tak, jak ho Bůh stvořil. A zase on ale už neříká, že to Rakousko bylo přeci spravováno jako po desítky let také sociální demokracie. Jo, že ten rakouský blahobyt a rakouský zázrak je prostě výsledkem jako intervencí sociálního státu také. Jo. A ta, jako to potlačení té vlastně sociálně demokratické Evropy ještě v celé řadě dalších jako rysů, třeba z těch státníků západní Evropy, samozřejmě v těch postkomunistických médií byla nejvíc obdivována prostě Margaret Thatcherová. Jo, Margaret Thatcherová, o ní se psalo, že dejme tomu, ordinuje recepty, které sice velmi bolí, ale které jsou účinné. A nikdo nezmínil, dejme tomu, státníky typu Willy Brandt nebo Olof Palme, prostě kteří do té představy prostě toho západu, který je prostě jako kapitalistický, nebo aspoň jako tržně hospodářský, tak ty představy tam prostě vůbec nezapadaly. Jo? A jaksi až jsem se sám divil, že prostě i ta jako tehdejší fragmentovaná levice se toto víc nepokusila tematizovat, prostě říct jako západ, že jo, to je taky socialismus, odkud přišel socialismus, jo, socialismus ten nepřišel někde z nějakých jako východních stepí, ale prostě socialismus je produkt samozřejmě západní modernity. A prostě Marx nežil někde jako v Rusku, že jo, ale Marx prostě jako psal čítání Londýnského muzea. To tam prostě nezaznělo. Teda pokud má ten český vztah paměti vypadat jako na západě, tak ještě to bude jako hodně bolet, zvlášť jako tu vzdělanou střední vrstvu. V tu chvíli já jsem si položil v podstatě asi podobnou otázku, jako si teďka položil tomu diskuzi 90. let.
znamená, jako je tady nějaký jednolitý západ, který by měl jednolitý jako vztah ke své paměti. A měla by jako česká paměť se prostě jenom adaptovat a jenom jako přijmout tu formu, kterou se teda prohlásí za západní. A nebo, jako, a to možná myslím, že ta tvoje práce bude vlastně docela zajímavé, jako, ve svých důsledcích bude jako příspěvkem k otevření jako jiný debaty. To znamená, jakým způsobem s tím mít, jaký příběh z toho teda vytvořit, odnést, předat, když jako už jenom pouhým převyprávěním se ten příběh 90. nebo příběh, který zkoustil ty 90. jeví jako problematický. Takže to je jedna otázka. A vlastně, jo, tam mi přijde, že v té závěrečné promluvě si úplně ukázkově jako předveč tyrolský syndrom. Prostě, jo, přejmutí vlastně optiky jako toho popisovaného objektu. A to samé mi přišlo, když jsem četl ten text, který si rozeslal v jedné poznámce pod čarou, tam jako hrozně plesáš nad slovenskou pamětí a říkáš, oni nemají tak černobílý vztah, jako by, oni i na tom ludáctví si něco najdou a všechno, jako popisují to vlastně jinak, jako popisují to, a teď vlastně ale ten jejich, tak jak já trochu epizodně znám, jak z této poznámky počeru, tak z jiných jako zdrojů, ten jako slovenskou debatu o paměti, tak ale jako to je takový ten popis, že si v tom najdou jako to svoje, jo, ludácký stát, jako slovenský stát byl vlastně teda jako ten slovenský stát a ten Husák byl teda ten velký Slovák. Jako, ano, možná to je černobílý, ale není to náhodou jenom jiný typ černobílosti, který jako je podobně problematický jako ta česká černobílost, nebo jako ještě jinak, nečernobílost, velká hodnota 90. let, není náhodou někdy jistá míra černobílosti, jistá míra zásadního odsouzení jako z fašizujícího a z nacisty kolaborujícího režimu, vlastně jako nejenom politicky hodnotnější, ale možná i cesta k nějaký intelektuálně hodnotnější perspektivě, napadá mě třeba Jan Tesař, že jako často jsou velmi černobílé soudy a často to je přitom jako mnohem zajímavější, nosnější a analyticky silnější než jako většina těch nečernobílých narrativů. Diskutovat o problému nacionalismu. Jo, kdy se mi zdá jako těžko udržitelná ta představa, že prostě nacionalismus je staré železo a že prostě jako levice musí být žůčivo a vždy prostě kosmopolitní prostě stavět se proti svému nacionalismu, protože jak všichni dobře víme, tak nacionální prvek v 19. století měl svůj demokratizační potenciál, kdy prostě demokracie se nesla proti té kosmopolitní aristokracii ve jménu těch národních demokratických států. Nebo máme tu, že problém malých národů, nacionalismu malého národa, který je vlastně poblíž kategorie národního osvobozeneckého boje, kdy vlastně, že ten boj malého národa proti velkým okupantům, agresorům, nesený nějakým nacionalistickým étosem, je, dejme tomu do důsledku, třeba boj proti globálnímu kapitalismu, že když třeba nějaký nacionalistický vůdce ve třetím světě se rozhodne vyvlastnit, že v korporace. Jo. A tam si myslím, že směřuje tato úvaha s tím Slovenskem, protože slovenská společnost je evidentně společností, kde prostě ten nacionální projekt se těší větší společenské akceptanci než v Čechách, kde prostě ta slovenská levice, nebo jestli ji nazývat levicí, ale prostě ten Ficův směr se vlastně dokázal obrovsky úspěšně etablovat, protože dokázal spojit takový jako inteligentní jako populismus s nějakými těmi nacionalistickými východisky. Jo? A tomu odpovídá vlastně i ten příběh Slováků o dějinách, kde prostě, že Husák dobrý, protože prostě federace. Ludáci sice jako prostě fašisti, ale zase první slovenská státnost.
Jo, první republika, dejme tomu, jo, lepší než prostě maďarský područí, ale přece jenom česká vláda, jo. Že jako v tom ten slovenský prostě narativ, ten slovenský příběh je jako v tomhle jednoznačnější, ale zároveň paradoxně není tak černobílý jako ten český. Je prostě v tom českém pojetí, jako je to prostě ten spor východ-západ, nebo ten spor prostě demokracie, svoboda a prostě totalita, komunismus. Jo? A což je dáno prostě tím, že my jsme do tohoto sporu kvůli, myslím tím, že už jsme měli prostě tu národní identitu ustavenou. Prostě u nás se národní identita vytvořila během 19. století, jsme toto nemuseli řešit a už prostě jsme kvůli do těchto her. Jo? Ale já si přesto myslím, že pro nějaké budoucí formulování jaksi českých programů české levice, jako ta otázka nacionalismu nebo vztahu k vlastnímu národu, jako by měla být dále diskutována. A pak ta druhá úvaha, taky myslím, že je velmi zásadní, z těch úst zazněla, že vlastně chceme my mít takovou diskurzivní nebo mediální krajinu, jako je na západě. Jo, když přitom víme, že na západě, když to není tak jako primitivně manipulativní jako u nás, takže zase taky jako se to nemůžeme idealizovat, že taky prostě i na západě, v současném západě převládá prostě ten jako liberální diskurs a prostě ta levice je jako vlastně marginalizovaná i na západě, když se tak nezdá, že v těch velkých zemích, to je spíš jako někdy protikladné, jako my jako východ a prostě západ a někdy je protiklad jako malá velká země, že velká země má že velkou mediální krajinu, kde prostě může existovat jako nějaký dobře vypadající levicový list, ale to jenom proto, že prostě tam se čtenář toho vůbec dosahu desítek milionů lidí, ze něco u nás to jsou prostě jenom 100 tisíc. Takže jako tam tenhle rozměr je taky potřeba dát, ale myslím, že bychom se měli jaksi zamyslet nad tím, jaké vyprávění by mohla česká nebo středoevropská levice jako o sobě a dejme tomu o dějinách našeho regionu nabídnout, které by mohlo být atraktivní nejen prostě pro obyvatele v našem regionu, ale od kterého by se mohla něčím jako poučit i prostě ta západní levice. A já si jako dokážu představit, že prostě pořád jistý potenciál je v roce 68 a těch zkušenostech reformního komunismu. Já na rozdíl třeba od té tradiční české levice jsem poněkud ostražitější vůči vyzdvihávání té prvorepublikové paměti, protože že tam vidíme třeba v tom sporu ty prohabsburští konzervativci, prostě taková takový ty jako národní sociálové, tak pro ně prostě ten tatíček Masaryka, první republika byla účastná, co prostě pro ty konzervativní prostě Habsburg jistě byla jako různá. A já si dokážu představit, že prostě zvláště vzhledem soudobé stavu historického vládání, prostě ta autentická česká levice s první republikou má problém, především tím, jak ta první republika nemůže nedokázala vyřešit nějakým odpovídajícím způsobem to soužití těch jednotlivých národů, ale taky v tom, že samozřejmě jako byl to, že jo, třídní stát buržoazie a že tenhle rozměr prostě je bohužel dneska v tom psaní historiografie ignorován, že prostě dneska vznikají disertace třeba amerických, německých autorů, který prostě jednou kuse černou s nacionalismem a to východisko je kritické vůči první republice, je kritické, ale spíš z toho hlediska, že prostě to byl ten český nacionální projekt, který prostě rozpoutal ty duchy, ty démony nacionalismu a přivedl jako prostě celou střední Evropu ke katastrofě. A oni ignorují zcela prostě ten třídní rozměr, oni ignorují jako zcela prostě otázky jako vykořisťování prostě sociálního oblaku. A tam si myslím, že v kombinaci těchto dvou rozměrů je prostě určitý potenciál pro levici k využívání té paměti první republiky. Jo. Třeba jako osobně k tomu dodám ještě jednu větu, pro mě jako badatelsky je třeba v současné době taková věc, kterou si pohrám, že bych se jí do budoucna zabýval, docela zajímala, a to možná bude v
třeba obrovsky otažité, ale prostě problém jako české koloniální správy prostě na podkarpatské Rusy, kdy vlastně ten diskurs, jak jsme tam prostě jako to modernizovali, jak jsme to pomáhali těm chudákům Rusínům, je prostě při bližším zkoumání pramenu neudržitelný, protože spíš se to opakuje takový ten diskurs břídně bílého muže, jak tam budeme kolonit, jak budeme kolonizovat ty primitivy, jak se prostě potom tam krademe ty dřevěný postelíky a stavíme si je v českých zemích podobně, jako že si ty Britové kradli ty antický památky a stavili si je jako v Londýně a Trafalgar Square nebo ve Francii, v Paříži. Takže jako myslím, že tam třeba určitý potenciál je, ale možná někteří z vás mi řeknou, že jako dějiny jsou jako blbost, jo. Tady to řekl, že dějiny jsou blbost a že prostě levice by měla řešit jako nějaké aktuálnější věci a jako ten mobilizační potenciál prostě pro levice jako diskuzí o dějinách je možná zbytečný, nebo když jako tak prostě jde potom diskutovat o komunismu a o ničem dalším. Nějaký směr, který má něco společného jako s barokem. Mně to přijde, že je to takové jako napojení na ten jako osázalý konzum, jako hravostí a jako bez sociálního ohledu, že mi to tak trošku jako tohle evokuje. A ve srovnání jako s konzumní společností, jako to použil právě jeden italský autor, tak já si prostě tady odločil mi oči, já myslím, tam jsem viděl ještě dokudu. Mám někdo došel, jsem nepřehledla po těch třech dotazech, kde se mi pana vystavila. Já bych teda vázal to, co jste řekl teď na tom světě, je strašně zajímavý. A mě by to zajímalo vlastně s tím metrolickým tiskem hledisek. Já jsem přišel možná trochu pozdě, vy jste tady mluvil o orientalismu a vlastně o tady těch konceptech. Takže to je vlastně strašně zajímavé, že tady máme situaci, vlastně opakuje se to i vlastně v té, no tak v té buržoázní tržní republice, nebo i v té dnešní situaci. My tady máme prostě obraz jiného, jako obraz západu nebo USA a tak dále, který je ten idealizovaný obrázek nějaké prostě zase vybraný ideologicky, samozřejmě podle nějakých klíčů, podle toho, co se hodí, tak to z toho vybereme. Tak to je prostě ten jiný, který je jakoby ten lepší a ke kterému můžeme směřovat, versus tady ten Balkán a tak dále, nebo je ta říše, kterou můžeme kolonizovat, jenom tomu podkarpatská Rus, tak dá říct. Takže tady zajímá bipolarita. Ale jakoby zřejmě zdá se, že jako aplikovat na to neproblematicky ten sejdůstu koncept a zřejmě není úplně tak jednoduché, protože přeci ten koncept pracuje taky s tím, že vlastně ten kolonizátor se vytváří nějaký obraz zase toho jiného a má nějaké mocenské cíle, ale co v tom, tady je spíš to obrácené nějaké ten vztah, kdy my vlastně tady jakoby jsme v té době vlastně si tvořili ten obraz toho západu jakoby sami, jo? A tady samozřejmě jako může být argument, že to neobrání kapitalismu s tady tímhle nějak pomáhat budoucnými, ale určitě tady, abyste, myslím si, to mohl možná dokumentovat toho materiálu, že tady to prostě bylo jakoby tlačeno sice jako ve slovo těch novinářů, ale vzniklo to tady, jako základně nějakých historických souvislostí a různé politiky paměti a tak dále. No tak to je jedna věc. A ta druhá věc je, jako, jak jste to řešil metodologicky. To mě zajímalo, jako, jestli tady to nějak reflektujete. A ta druhá věc je k tomu materiálu, k tomu vzorku. Jako, já jsem zase přišel později, takže nevím, jestli úplně, co jste všechno zahrnoval, ale jestli tady byla zmíněna nějaká ty týdeníky a tak dále. Jestli jste ten materiál ještě poměřoval s nějakými dalšími určitě zdroji, asi více, a do jaké míry, třeba historiografickými nebo dalšími jiným diskuzi, protože přece jenom jakoby ten výsek těch novinářů, kde asi to nebylo úplně jako stovky tisíce lidí, takže to určitě reprezentuje nějaký diskurs, ale v jaké míry to bylo poměřováno ještě s jiným diskuzi. Ale když připustíte, že tady může mluvit i lajk, tak bych si pozor dát na to, že se tady používá veřejný prostor a taky oficiální prostor.
Já bych jako laik říkal, že veřejný prostor je to, kde můžeme diskutovat všichni i s tím, že učíme témata a jak se tam rozšiřme ten pojem diskurs, šířející, když řekl nám jakože že tam jsou aktéři, kteří jsou diskutovat, argumentu. Tak to musím říct, že to tady od toho roku 90. není. A já bych jako se zaštítil autoritou, Karel Kosík říká, generální jiný je nečení. Takže když se nastojí téma, který by rád slyšel, o tom se říká, se o tom nemluví. A může se to demonstrovat i institucionálně. Když v 90. letech se v Evropě dělal sociologický výzkum elit, ten Václav Klaus, ten dá už na mysli, že byl strážce poklady, zakázal elity zkoumat v Čechách a na Slovensku, která jsou ještě jedna republika. Takže i institucionálně se některé věci zakazovaly zkoumat. Takže já bych tam to řekl, neříkejte tomu veřejný prostor, to všichni tím slova smyslu. Tam, že diskurs je takový, co se v tom píše, ale já bych protestoval, tak témata určoval někdo jiný, když někdo řekl téma jiný, tak se s tím nediskutoval, nediskutovali se ani z počátku, nediskutujete. A ani se tehdy nediskutoval s Kosíkem, Václav Bělohradský a paní Kovičík, prostě nikdo. Takže ani v tom intelektuálním světě žádný diskuse neprobíhá. A ještě se tomu vrátí tam, že se vytvoří různé instituce, jako se vytvoří různý vysoké školy, tam se dostaní lidi, kteří tehdy třeba nemají ani vysokou školu, vysokou, vytvoří se, ty tam veřejně prostě a učují to téma. Takže já jsem asi šel. A obsahovat analýzu toho, co ty jsi udělal, chtěl obsahovat analýzu úspěšnosti, ne to, co se odehrává veřejným prostoru, ale bych ještě primitivně bych nazval úspěšnosti propagandy. A tomu Slovensku, tady pan Zlačálek říká, to Slovensko mělo velkou smůlu, že ten exil, co oni měli, byl fašistický. A oni v tom roce 1993 byli, vstoupili do všech médií, počínali kulturníma novinama, jako se to volalo. A já se do té dá sledovat. A ti všichni, kteří byli trestně stíhaní pro zločiny, tak ty najednou se to začali tematizovat. Takže ta Bratislava byla zcela obsazena tímhletím příběhem. Neplatí to. Ale jestli to je příběh, který je hodný odkud, to já nevím, protože levice předtě po 45. či 44. roce v Itálii vzniká ústava, kde se nebude nějaký italská, ta se přeci sjednotila na jednom evropském vyprávění. A jestli přijede někdo do Evropy a začne nám vykládat, že za druhé světové války tady byla občanská válka, vykládali mi jeden maďarský historik, že teda vlastně si tady nebyl žádný odpoj, že si bojovalo mezi sebou, anebo že ta ty události musíme zkoumat bez těch kontextů, nějaký výdobytek těch lidí, kteří se mají jednou světovátu, tak to jako levice nemůže přijímat. A není to černobílý vidění světa. To bych takhle neviděl. Takže děkuji za dotazy a kritické připomínky. No a ještě bych chtěl jenom dodat, jestliže ta Ilona Šmihlíková po těch 20 letech přijde na to, že jsme kolonizovaní, no tak to musí vyvolat další témata do té veřejné diskuse, která vlastně měla. Na ten dotaz tomu diskuzu, tak bych se taky všichni vrátit k tomu Slovensku a nacionalismu, že historicky k tomu, proč je to na Slovensku jinak, snadově zřejmě se to jako líbí víc, než to, co je u nás, došlo podle Gilaniala tak, že jsou prostě dva typy přechodu od komunismu, diktatury, ke kapitalismu. A právě Česká republika představuje jeden způsob a Slovensko druhý. A to vlastně je důvod, proč se ten společný stát rozpadl. Ten první způsob, jak představuje Česká republika, je koalice monetaristů a disidentů, tedy předmětšině řekl Václava Havla a Václava Havla, neoliberální diskurzu a toho liberální a vlastně neokonzervativní diskurzu zahraniční politice. A tou druhou variantou přechodu ke kapitalismu v některých jiných postkomunistických zemích je koalice reformních komunistů a nacionalistů. A na Slovensku prostě došlo k tomu, došlo k té koalici reformních komunistů a nacionalistů. A proto taky asi teda na Slovensku panuje jiný vztah té minulosti. Ta koalice monetaristů a
a disidentů u nás nastavila tu tvrdou binární pozici, o které tam standardně je dobrá a zlá, a to zlo bylo připsáno tomu minulému režimu a také protektorátu, který má totalita. Takže od těch se musíme jako radikálně odlišit jako od toho zla, když to ta koalice těch reformních komunistů a nacionalistů takhle k tomu časovému vyprávění, k té idealizaci, vlastně k tomu jako časovému rozměru politiky takhle prostě nepřistoupila. Takže tím pádem můžou mít větší pochopení pro ta nacionalistická debata a na nás to může působit, že vlastně nejsou všechny proti tomu našemu binárnímu diskurzu. A potom jsme ještě s tím západem, takže to je taky se zajímavá věc, že vlastně ta utopie toho západu přece už všechno musela padnout, protože my už na tom západě přece jsme. No, sice samozřejmě ty liberálové se ještě pořád snaží říkat, že vlastně jako ne, že to dědictví komunismu tady jako je a proto nejsme tak určitě, jako jsou na tom západě, ale faktická zkušenost lidí je, že na západě jsme a že konečně právě ta ekonomická krize ukazuje, že lidé na západě řeší úplně stejné problémy jako my. Tím pádem to prostorové vyprávění už jako ztrácí na přesvědčivosti a jediné, co zbývá, tak ještě pořád je to časové vyprávění o tom zmém komunismu a tím se to pořád nekonečně bude legitimizovat. A naprosto jsem vlastně s tím, co říkal Standa odpovědi na Ondru, že určitě levice musí se pokusit narušit tu hegemonii, právě tu globální hegemonii toho, že všude je to stejný a říct ne, že tady v střední Evropě máme nějaký příběh, kde se jsme 60. let pokoušeli z těch klasických příčin, to nevyšlo, ale prostě pokoušíme se dál, tak jsem to úplně nesouhlasný. No a odpověď tam na to baroko, to je velice jako zajímavá spekulace. To nejsem prostě schopen říct, tak jako povrchně to tak jako může vypadat, jste říkala, že to někdy četl, tak jako proč ne, ale pokud, tak vzhledem k tomu, co jsem říkal, tak jedině na nějaké hlubinné úrovni, že právě rozdíl mezi pravicově konzervativním diskurzem tím, který ještě analyzoval Standa, že tady ho analýza končí v roce 97, a tím, co jsem říkal já o tom dnešním, pravicově konzervativním diskurzu, který jakoby nenalazuje přímo na něj, ale opírá se o stejné základní kameny, prostě o stát ke šlechtě, k církvi a jakému se jako starému světu, tak ten rozdíl spočívá právě v tom, že ten dnešní konzervativní diskurs se neopírá vědomě o nějaký konkrétní čas, to ani teda o barok. To by naopak se hodilo spíš na ten první pokus těch 90. let, na tu rehabilitaci rakouské monarchie, na pokus o delegitimizaci husitství a jiné vyprávění o pobělorské. Rekatolizace jako návrat do Evropy, to tady bylo. To si vzpomínám, že to tady bylo. My přece v těch 90. letech se chceme vrátit do Evropy, a tu chvíli jsme zažili po roce 1620, jo, když jsme byli tím kacistým, myslím tím ostrovem a těch Evropové nás tam vrátili. Takže pokud jako, proč ne, já bych to viděl spíš jako symbiózu postmoderní hravosti a toho té konzervativní revoluce, která tady prostě od listopadu probíhá, bohužel s tím způsobem už asi od toho 69. prostě od toho šoku se prostě ty elity se stávají více a více konzervativní a to bohužel prostě trvá až do dnes, tak to bych to viděl jako symbiózu těch dvou věcí. Ale když budeme chtít nějak jako kulturně, strukturálně nějaký politik, tak můžeme třeba být jako podobu s barokem, ale jako na nějaké podvědomé, nevědomé úrovni, ne nevědomé. Já to myslím spíš podobný způsob, jako manipulace s nimi. Tak samozřejmě, stejně jako můžeme vidět jako refeudalizaci. Ale není to domnívám se tak, že by jako si řekli tak, teď tady vrátíme feudalismus, jo, a už vůbec to nebudu říkat na hlas, ale že prostě z vnitřní logiky jako maximalizace zisku, tady máme jakousi refeudalizaci, ne protože by se Bakalovi do 17. století, prostě to je nějaký pravda. Já jenom takovou mikroteoretickou
jisté míře černobílosti. Všimněme si, že jistá míra černobílosti je základní předpoklad existence jakéhokoliv diskurzivního faktu. Jakmile by nebyla jistá míra černobílosti, přátelé, tak neexistuje u toho faktu to, čemu se v angličtině říká silence, nebo nějaká naš vlastnost, která nám umožňuje, abychom to vůbec byli schopni vnímat. No, tak to je k jisté míře černobílosti, protože některé dotazy jo, od pana Vondráčka, potom se zase možná, určitě jste měl řadu, určitě jste měl řadu věcí pravdu, a v některých se to zase vyznačovalo jistou možná mělo černobílosti, ale asi nechce, protože říkám, že jste se asi měl potom možnost bránit nebo nějaké to zareagovat. Vy jste se mě zeptali, co bylo výsledkem toho evropského sociologického výzkumu. Takže kromě Čech a Slovenska se to nikde neudělalo, ale ústavné sociologii dva velký čísla stačí. Takže se přišlo na to, že v té východní Evropě, to se zkoumá ta východní Evropa, ale to je jenom politický termín, to je východní Evropa, tak kromě Sovětského svazu všechny státy, které potom v 80. se staly přišli ty své vůli západu, tak se přišlo na to, že za těch 150 let, což je tak asi tak paměť lidí, aby se vytvářejí dokonce příběhy, za těch 150 let se v tom Polsku, Maďarsku dál, ty elity z 90% včetně místní úrovni nevyměnili. Což je děsivá zda. Nevyměnili. Takže ono to panství, i na ty obce, na to, v tom písku, to tam hlavně stejný lidi, akorát používají jiný příběh. Tak to zní, tak to zní. Stejný to starší. Tak mi velmi pomoct na vás a pak se budeme krátit. Já jsem to mluvil o prvnej zadě. Dobře, takhle se nechci pouštět, ale stejný zkrátka, ono to v tom diskurzu nikde na světě není tak, že je něco, je změna a je jenom něco jiného. To jsou jako kry geologické, které jsou na sobě. A čím víc jsou povrchu, čím víc jsou právě sejen, čím větší mírou černobílosti se vyznačují, tím snáze jsou identifikovatelné ty diskontinuity. Takže všímat si diskontinuit je zpravidla, říkám, že vždycky, ale v naprosto většině případů metodologicky i výzkumně mnohem jednodušší, než identifikovat skryté kontinuity, které jsou podmíněny, ale které tam jsou skoro vždycky. No. Takže to možná ještě tak, když jsme řeči, to je prostě vůbec. Tomáši, tam byl pak opravdu Vondráčka, jaká ta poznámka k veřejnému a oficiálnímu prostoru diskurzu, jestli to chce něco říct. Já nevím, co jak jsem takhle neřekl, určitě jsou vrstvy diskurzu, které mají nějakou míru oficioznosti a je potom terminologický spor, co počítáme za veřejný diskurs, co ne, na to jsou různé názory. Čili, a dají se tam prohlašovat velmi silné soudy na té i na druhé straně těch teoretických sporů. To bylo opravdu nás strašně dlouhé téma. Omlouvám se pak stručnou odpověď, ale budu to asi teď neřekl. Možná to je zajímavé, protože pro nás je tady sedíme, který jsme v tom zavěděl celý, ale ne pro publiku. Já bych k tomu měl také několik malých poznámek. Tady zazněla ta důležitá otázka, proč se mi líbí Slovensko, když jste tak formuloval. Já jsem se udělal jsem si takovou malou sondu do slovenské mediální krajiny v té době, v těch 90. letech před pádem Mečiara. Líbila se mi, musím přiznat, jedna věc, že ta slovenská mediální krajina byla ve své většině velice radikálně opoziční vůči vládě. Je byla opoziční z těch, dejme tomu, evropských liberálních jako hledisek, ale bylo to i jako zajímavé. Prostě byla velmi jako satirická vůči vládě tehdejší. Zatímco ta česká média, ta prostě šla tehdy jako Klausovi i Havlovi, který byl vlastně vnímán jako
ty dva, které jsou jako spojenci a které jsou symboly transformace, tak ta česká média vůči ním byla nesmírně devotní. Prostě Klaus psal třeba tehdy do literárních novin Novoročenku s jeho podpisem, přeji čtenářů literárních novin, oni to otiskli. To prostě psali o nich takovým jako až najímně devotním způsobem. A v tom bych řekl, je docela dobře vidět, o jaké sociální zázemí se ta česká Klausova vláda a ta Mečárová vláda opírala. Že prostě ta Mečárová vláda, to byl asi jistý pokus jako využít třeba široké lidové nespokojenosti ve spojení s nějakými těmi představiteli jako minulého režimu hospodářskými a s nějakými těmi jako nacionalistickými skupinami a vybojovat vlastně tu jejich představu toho nacionálního kapitalismu proti prostě těm jako městským liberálním proevropským vrstvám, který je prostě nenáviděli a tak to o nich psali, protože pořád měli hlavní zastoupení média, ten Mečár, aby dostal média vůbec pod palec, tak musel si počínat velice hrubě, prostě musel jako tu slovenskou televizi vyčistit, aby tam dostal ty své redaktory, které byly profesionálně prostě lidé jako druhé kategorie, z hlediska jako profesionální schopností, nebo musel si založit vládní list, že je Slovenská republika, kam angažoval opět jako nějaké druhořadé žurnalisty. A prostě vedl ten boj proti těm mainstreamovým médiím, který jako nemohl vyhrát, pokud nechtěl zcela opustit platformu demokracie. A u nás to duo Havel Klaus jako nemělo zdaleka tak velké obtíže, protože ty lidi jim šli na to, jako tam byla ta jednoznačná koalice. Pak tady zazněla otázka a specifika materiálu, to je taky mimořádně zajímavé. Ta média jako pramen vypovídající o nějak minulosti mají svá specifika. Svá specifika mají týdeníky i proti deníkům, ale můžeme říct, že zhruba jsou si tištěná média podobná a že zvlášť je to patrné, když se podíváme na konfrontaci s jinými přístupy od jiných autorů, kteří třeba zkoumají podobné otázky třeba výzkumem učebnic. Jo, to, co se Německu říká Schulforschung, to je věc, která ukazuje, že i v těch učebnicích jsou obsaženy některé hodnoty, byť je v takové zkratce a tak explicitně jako v těch médiích, nebo jiný takový materiál jsou třeba filmy. Jo, prostě třeba, že Jan Čulík v podstatě dělá něco podobného, sice na takové jako publicistické rovině, ale zkoumá, jak prostě je nějaká věc zobrazována ve filmu. Jo, nebo jiná věc jsou třeba říci jako krásnou literaturu, prostě říci krásné veletrhy z určitého období a říci, jak jsou v tom zobrazování. Každé médium má určitá specifika. Já, pro mě osobně ty tištěné časopisy, tištěné žurnály jsou jako atraktivní tím, že prostě řekl bych, že se dopouštějí velmi často aspoň v té době takových jako hrubých ideologizací, takových hrubých manipulací, kde to je ta pravda jako vidět ve své nahotě, jo? Že se to tam jako velmi z toho snadno interpretuje, že je to také věc určitě jako zkratky a samozřejmě to namítne prostě, jaký je vztah mezi jako veřejným míněním, jo, diskuzem společnosti a diskuzem médií, jo, jsou jako těsně nebo prostě můžou být úplně protikladný. Já si myslím, že v této, aspoň v tom období, kde to já reflektuju, jako ten vztah není zcela těsný, ale není také zcela vzdálený, že ta média do jisté míry píšou to, co chtějí čtenáři slyšet, že média se chtějí jako prodávat, tak to je jasné, prostě budu psát tak, aby se to těm lidem líbilo, ale na druhé straně je tam i ten manipulační potenciál, že taky chci čtenáře k něčemu vychovávat, chci je někam posunovat, takže dejme tomu čas od času prostě to napíšu tak, abych jako čtenáře nějakým způsobem zmanipuloval, získal. Takže jako je tam vztah, ale ta blízkost dálnost, to je problém, jak si uznávám. A pak poslední věc, ještě tam byl taky ten dotaz s tím kolonialismem. Já si jako myslím, že tu Sayrovu teorii není možné jenom vztahovat jako na vnímání populací Evropany, které chceme ovládnout, ale že tu Sayrovu teorii můžeme aplikovat i na naše vnímání populací, které třeba nemáme rádi, třeba jako dneska na Romy, že prostě chceme nějak ovládnout Romy, chceme kolonizovat, nechceme si zřídit nějaký kolonie někde v Africe, kde žijí
věží Romova, což že prostě ta sajdová koncepce je, ale prostě chceme si vytvořit nějakou populaci, kterou jako chceme vidět takové světla, abychom ji mohli nenávidět, jo? Vytvoříme jí prostě sadu vlastností vůči nám zcela odlišných, vůči nám zcela protikladných, a cílem samozřejmě je nějakým způsobem připravit, dejme tomu, budoucí prostě vytěsnění té populace, prostě nějakým způsobem její jako zmizení. Co, jaký je ta jiná perspektiva prostě v toho zobrazování Romů jako nám bud radikálně protikladných, než nějaké prostě jejich jako vytěsnění. Nemusí to být třeba zrovna jako holokaust, jo? Stačí prostě nějaká jejich jako důsledná getoizace, jo? Nebo nějaký pokus je prostě vyhnat. Jo? Ale ten koncept toho orientalismu je podle mě natolik silný, že se dá vztahovat jako v podstatě skoro na všechny, které nemáme rádi, i když jsou tam některý, jo, hned jen to se... No, co dá tam se vztahovat je na samotné, jo? Provádět i s tou auto-orientalizací. No jasně, že prostě třeba některý jako středoslavský elitář řekne prostě, co jsou Češi, to jsou prostě takový jako hnusný knedlíci, takový jako xenofobní, který se jako nemijou, který jsou prostě jako primitivní, prostě akorát se nalévají pivem, jo, jsou prostě buď to jako podlízaví, nebo jsou prostě jako rváví, prostě jako arrogantní, tak prostě zase, že je tam ten nějaký ideál normality a prostě zároveň je tam ale v rámci toho národního celku jako definovaná určitá skupina obyvatel, která je vnímána jako abnormální, že jo. Ostatně ten orientalismus, ten koncept se dá vztahovat i třeba vztahovat na gender, že jo, prostě zobrazování ženy třeba v 19. století, nebo zobrazování dělnictva, jo, nebo i třeba zobrazování jako generací, jako prostě staří lidé jdou orientalizovat, nebo naopak mladá generace jde orientalizovat, jo. Že prostě to jsou takové jako klasické binární kategorie, jako prostě racionální, iracionální, prostě impulzivní, emočně vyrovnaný, prostě kategorie dětický, dospělý, který tam všechny jdou samozřejmě najít. A pak poslední věc ještě k tomu, k té otázce na Schwarzenberga, já bych spíš jako to formuloval jako otázku, je Schwarzenberg konzervativní? Co je na něm konzervativního? Kdyby někdo řekl, že Schwarzenberg je liberál, nebyl by úplně stejně jako blízko pravdy. Najdeme u Schwarzenberga třeba takové konzervativní hodnoty, jako třeba odpor vůči homosexuálům, nebo třeba obhajoba třeba nějaké jako rodinného ideálu, prostě tak prostě případně jako třeba nějaký jako jasný přihlášení se třeba k náboženství, to u něj třeba nenajdeme. Jo? Jako u něj najdeme akorát, bych řekl, takovou jako tu marketingovou značku jako tradice, odpovědnost, prosperita, možná jako to image toho aristokrata, ale já bych si úplně nebyl jistý, jestli ho označovat za konzervativce. Ještě já dám poznámku k tomu, na co Mando mi se ptal právě, kolega trochu to zapadlo, a když tady podám svou, že vidím, že se hlásí, že tam ten dotaz k tomu orientalismu byl ještě, jestli se to dá vstáhnout na to, právě jak jsem už na to odpovídal částečně Tomáš, když my jako Češi se vztahujeme k těm druhým, ale ne jako horším, ale přítelům, ale těm lepším, těm správným Britům, těm správným Francouzům nebo něco. To myslím, byl ten dotaz. Takže na to odpověď a teďka mu začneme třetím stavím. Čistě jenom těma týdeníkama, ale vždycky tak jako bleskově pro třeba porovnání nějakého jako jiného dobového diskuzu tam právě zmiňuje filmy na televizní tvorbu, a to chci říct, že to se mě právě jako líbilo, že výsledkem toho je vlastně takový jako plastický obraz té doby, to se tak nějak jako vyprávěná, to přesně čte, a není to právě nějaká jako únavná, nějaký sociometrická analýza toho prostě kolik článků, o čem jsme nějaký tři tabulky, a je to jako filmové vyprávění, které naopak třeba tu dobovou filmovou nebo televizní produkci taky používá, když jako potřebuje tak na bok a tím barem to jako živí a dobře se toče. Ještě k tomu orientalismu, že tam vlastně, když si vezmeme, vůči komu se Češi
jaksi historicky definovali, bylo to samozřejmě vůči Němcům. Němce bylo těžký zpracovat jako v pomocí těch orientálních kategorií, protože přece jenom se jednalo o západní etniku vyspělejší než my. Takže prostě tam bych řekl, že tam ty diskurzivní strategie byly spíš takový, je jako v pojímat třeba v rámci kategorie jako třeba agresivity nebo třeba jako panovačnosti, ale třeba už 19. století, jak jsou v českém diskurzu zobrazování lidé, že ten český antisemitismus 19. století byl prostě silná věc, nebo právě za první republiky ti Rusíni, nebo částečně i Slováci, samozřejmě v době existence Československa, nebo Maďaři, kdo prostě, když si přečtete Masaryka, jak psal ve světové revoluci o Maďarech, tak prostě to bylo skutečně primitivní psaní, nebo prostě to byl nějaký jako asijský národ, který prostě asijských občovníků, jo, a je to potřeba vnímat v tom dobovém kontextu, ale jakože samozřejmě ta kategorie musím dostáhnout jako směrem na západ. Takže dala bych ještě slovo poslední skupině dotazů, ať tady a případně další debaty mohou pokračovat neformálně tady při hlavních prostorách. Takže další dotazy, kritické připomínky na kohokoliv z panelistů, k jakémukoliv tématu. Poslední výzva má, či jestli někdo ještě další, pokud ne, tak to bude poslední tady. Tak já bych měl ještě teda dotaz, asi zase dostanu, jakým způsobem se vlastně v tom diskurzu vyvíjí vlastně názor na to, co je levice a co je pravice. Víme, že do dneška velká část společnosti v tom vůbec nemá, do dneška je jasno, pak je tady to vztahování levice k komunismu a tak dále, teda k totalitním režimu a tak dále, takže to je taková otázka. To je takový velice zajímavý dotaz, na který jsem tam samozřejmě velice narážel. Ta jako delegitimizace pojmu levice je tam samozřejmě velice silná. Zvlášť vás to bije do očí, když si vzpomenete na používání těchto pojmů třeba za první republiky. Jo, kdy vlastně tyhle pojmy prakticky neexistovaly. Tam prostě se pravice pravicí nenazývala ani levice levicí, tam se hovořilo o stranách občanských a o stranách socialistických. A ty pojmy levice pravice byly hrozně na okraji, případně, že používání pojmu levice pravice komunistické propagandě, kde prostě levice kladná pravice, to byly ty oportunisti, revizionisti. Že jo. Za druhé je to obrovsky zajímavé, tenhle posun prostě levice špatná, pravice dobrá v porovnání s ostatními evropskými zeměmi. Jo? Třeba v Maďarsku a Polsku tam máme dobře zjištěno, že prostě v 90. letech se největšímu symbolickému vážnosti těšil pojem středu. Že prostě politické strany měly prostě obtíže se nazvat pravicí levicí a prostě střed bylo vnímáno jako ta prostě nejlepší kategorie, ta prostě bez těch extrémů. Nebo když se podíváme na Německo, v Německu samozřejmě pojem pravice je prostě kvůli nacismu zdiskreditována, žádná politická strana jako neextremistická by se pravicí neoznačovala. Prostě německá CDU-CSU se nepovažuje za pravici, se to označuje konzervativně. Zatímco sociální demokracie nemá s pojmem levice problém. Takže ty pojmy pravice, levice jsou prostě velice závislé na jednotlivé historické tradice, na jednotlivé národy. A řekl bych, že ten úspěch prostě té pravice je v tom, že ona se dokázala nejprve prosadit skrz pojmy prostě svoboda demokracie, jo, což je případně jako liberální demokracie nebo liberální západní civilizace nebo liberální pravice nebo liberálně konzervativní pravice. Jo, což třeba pojem liberální a konzervativní pravice, že jo, je prostě nepředstavitelný třeba v USA, jo, kde že jo, prostě liberals, to je ta léta. Takže oni jako dokázali prostě nejdřív pomocí takovýchto pojmů toho roku 90 si jako připravit půdu. A pak prostě na konci roku 90, jak ta společnost měla jistou dynamiku toho posunu doprava, tak už se nebáli si, že jo, založit v říjnu 90 parlamentní klub demokratické pravice, tam ještě Klaus nebyl, to byla budoucí ODA, a pak mezi parlamentní klub demokratické pravice, a pak se nebál, prostě, když Klaus zjistil, který se ze začátku držel tak jako
pozadí, nebo bál se prostě nějak jako se ideologicky definovat, tak zjistil, jako dějiny divadlo se vychyluje určitým směrem, tak já prostě na počátku roku 91 nastoupím taky s tím, že je prostě potřeba vytvořit z Občanského fóra jako dynamickou pravicovou politickou stranu. A protože už věděl, že ten plán pravice nebude odmítnout, že kdyby tohle řekl třeba v únoru 90, tak by prostě byl odmítnut, byl by zesměšně. Ale jako je tam fascinující, jak byla prostě připravená ta cesta. A myslím si, že prostě tím, že se té pravici podařilo jako si zvnitřit nebo prostě přivlastnit si jako ty obecně už historicky s dvou tradicí pozitivně konotované pojmy, jako prostě ta svoboda, demokracie, lidská práva, liberální, jo, nebo jen liberální za první republiky, strašně negativní pojem za první republiky, by se nikdo liberální za liberálně neoznačil, stejně jako za první republiky by se nikdo neoznačil za konzervativce. Prostě konzervativní byla nějaká mrňavá strana konzervativní, která neměla žádný procent o liberalismu za první republiky, to byl prostě vnímané jako starý hospodářský řád, který se neosvědčil za první světové války, který byl odmítnut, aby nejsme liberálové. A ten posun je v tomhle fascinující, že prostě právě se podařilo vytvořit takovou skoro až jako diskurzivní pevnost, nebo takový tank, který to dokázal po ty následující dvě desetiletí velmi jako velmi efektivní válce. Zase jsem neřekl, že je podstatné, aby to neznělo tak depresivně. Je sice pravda, že určité pojmy se podařilo pravici držitelně kooptovat, nebo si uchočit a zdomácnit, takže jsou v tom obecném sociálním českém vědomí více nebo méně asociovány právě s pravicí, to znamená volný trh, demokracie dokonce, občanská společnost, liberalismus a proti tomu dále věci, zde cituju z knihy, kvůli které jsme se tady slyšeli, máme pojmy kolektivismus, socialismus a další. Co už v té knize není a co je do jisté míry optimistické, když se podíváte na tu sadu těch pojmů asociovaných s levicí, tak ty tam stále nějak zůstávají. To semantické pole vykazuje jistou míru relativní stability. Když se podíváte na ty pojmy, které jsou asociované s tou pravicí, tak alespoň v tom českém sociálním vědomí tam dochází k výraznému posunu. Například slovo volný trh má nepochybně dneska už, nemyslím jenom na levici, obecně ve společnosti, o něco negativnější konotace než mývalo. Nebo naopak slovo demokracie už není tolik asociováno jenom s pravicovostí. Tam ono se jim to prostě do jisté míry hroutí. A vždycky, když se nějaká diskuzivní hegemonie hroutí, první věc, kde se to projeví, je relativní dynamičnost, nebo dokonce chcete-li nestabilita daného semantického pole. Takže to by možná malá optimistická poznámka na závěr k něčemu, co v té knize bylo, ale co jsem dodal, to, co tam ještě nebylo.